Nový školní rok je tady. Děti vyrazily po letních prázdninách poprvé do školy 3. září. A jak to tak bývá, někdo se těšil a někdo ne. Ano, se nejde těšit do školy, to je nadpřirozený. Já se těším teda jako do školy, protože si budeme dneska všechno říkat, co jsme dělali třeba o prázdninách. Dneska jdu do 3., ale netěším se! My jdeme do 6. třídy a těšíme se? Určitě se těšíme. A na co se těšíte? Na paní učitelku. Jo. Protože máme to nejoblíbenější, co je tady. Paní Kučerovou máme. Nejvíce prožívali první školní den prvňáčci, kteří zamířili do školy ještě s rodiči. V Žacléři se otevřela jedna první třída. Třída bude jedna, ale počet je podstatně vyšší, než jsme čekali, protože bylo původně přihlášených 21 dětí, ale přihlásili se i ještě na konci minulého týdne další, takže 25 je konečný stav. Jsem velice rád, že v letošním roce přišel zahájit školní rok společně s námi pan starosta. Bude končit ve své funkci, protože končí volební období, tak bych mu chtěl touto cestou poděkovat za celá léta přízně, kterou prokazoval naší škole a celá řada právě těch rekonstrukcí, i těch velikých, jako byla výměna oken, obvodového pláště, zateplení, ale i teďka, co jsme dělali poslední rok, se tady uskutečnila díky němu a jeho šikovné práci, kdy dokázal sehnat pro školu spoustu peněz z různých grantů. A ve škole se pracovalo i o těchto prázdninách. Spokojené jsou hlavně kuchařky. Nejviditelnější změna je vidět na školní jídelně, kde jsou nová okna v kuchyni a vyměňovala se i střešní krytina nad kuchyní. A chtěl bych uklidnit všechny, kterým leží v hlavě, co ta ostatní okna, tak ta se budou dělat příští školní rok. Vlastně už tento školní rok o prázdninách, protože opravdu se to nedalo stihnout, takže je to rozděleno na dvě etapy, takže udělají se i ty zbývající okna. No potom jsme pokračovali u nás v budově, kde došlo k výmalbě takových těch místností, které jsou trošku méně vidět, ale jsou důležité, jako jsou kabinety, sklady, některé třídy. Vymalovali jsme a vybavili jsme novým nábytkem učebnu angličtiny, kde jsme na jaře koupili interaktivní tabuly, takže počet interaktivních tabulí ve škole stoupil okamžitě na 6. A největší asi práce a největší investice se potom vkládaly do přírodovědné laboratoře, kde vzniká laboratoř vlastně pro přírodní vědy a tam skutečně proběhlo hodně prací, takže učebna ještě není úplně hotová, protože se nám to trošičku zdrželo. Dodavatel totiž nedodal správné stoly. Pak ale vznikne nadstandardní laboratoř, která bude sloužit dětem na 2. stupni. Hotovo by mělo být do konce září.